Tento projekt byl podpořen v rámci operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost, který je spolufinancován Evropským sociálním fondem a státním rozpočtem České republiky. Raz a dvě, to se jde, bez benzínu, bez oleje, přes vrchy a údolí a nás nohy nebolí. Už jsme došli do školy, zastavit stát. Posaďte se. Tak, milé děti, jsme v první třídě. Prosím, Štěpánku, nech ten papírek, vydržíš chviličku. Děkuji. Tak, vidíte můj krásný nový klobouček, který se jmenuje Podzimák, abychom mohli přivítat podzim s takovým kloboukem, tak si i vy dneska tady u nás v první třídě uděláte tenhle klobouček. Tady jsem dala takové pírko, já jsem to nelepila. Tak, výborně. Takže si dneska vyrobíme takový klobouček. Co budeme k tomu potřebovat? Juli? Papír. Výborně, už ho tady máme. Lepidlo. Lepidlo, máme ho tam na stolečku. Ještě, Jelenko? Listy. Ano, podívejte si, že je to podzimák, tak ho nazdobíme pěkně tady těma listama. Ještě, Ondro? Nůžky. Výborně, nůžky ještě. A k tomu potřebujeme nepotřebovat zbytečně bílý papír. Tak, ale my jsme si říkali, že budeme pracovat ve 2 skupinách, protože je nás tady moc a veliký papír, to by bylo málo místa, tak se rozdělíme. Děvčata si půjdou vypracovat pracovní list a kluci budou tady se mnou na koberci skládat tenhle klobouček. A pak se vyměníme. Kluci zase půjdou pracovat, si odpočinou a děvčata přijdou za mnou a já jim zase pomůžu a ukážu, jak se takhle ten klobouček udělá. Tak ještě nějaké rady na to lepidlo, protože budeme pracovat s lepidlem. Proč máme tam vlastně ty noviny na lavici? Ondro? Aby to nepokopali stůl. Ano. Nebo když se třeba nějaký lepidlo vylije, tak aby to zachránilo ty noviny. Výborně, tak je to ochrana. Ondro? A nebo třeba, kdyby tam už noviny nebyly, tak byste ten stůl zalepil a kdybychom nám kreslili, tak se ten papír tam přilepí. Dobře. A ještě jsem říkala, že nemusíte používat, takže použijete vlastně tady ty šťopky, že můžete tam použít nůžky a ustřihnete si, ten lísteček si přizpůsobíte, jak budete chtít. Takže budeme pracovat s nůžkami, takže dobrou radu na nůžky. Kdo nám ještě řekne, Julinko? Na co si máme dát pozor? Abyste se nestřihli. Ano, ještě. Abyste Dady? těma nůžkama omylem kamarádovi nevypíchli oko. No hlavně je držíme na stolečku, nezvedáme, aby se někdo neotočil, že? A třeba ho neškráblí do obličeje, nebo jak Dady říkala, oko. Prosím, Ondro. Tak dáváme pozor, aby jsme třeba nějaký kus papíru neostřihli, který budeme ještě potřebovat na té čepici. Tak, výborně. Takže máme všechno. Zopakujeme si, co budeme potřebovat. Papír. Lepidlo. Lepidlo je tam. A ještě? Pardon. A ještě má, tak, listy na tomhle. A nůžky. Dobře. Tím, co je popsané, tak si to dejte dovnitř. Tak, nahoru. Popsané nahoru, jo? Nemusí, u tebe je to jedno. Kdo nemá? Tak. Ondrášku, prosím tě, posun se tam. Překážeš Majovi a nevidí v práci. Štěpánek si zarovnává. Výborně, děkuji. Tak, máme to? To bylo přesné. Děkuji. Zkuste to přesné. Tak, máme to? Teď, až to bude přeložené. Tak, ano. Tak, na tu polovičku. Dobře, vzor. Zahladíme, jo? Tak pěkně a máme už kousek čepice, jo?
Tak. No vidíte, hned se to líp pracuje, je to menší, než to bylo předtím. A teď si pěkně otevřeme. Čepici jsme už dělali jste. Ne, otevři si ten, takhle otevři. A teď to přelož takhle. Ano, tak na klobouku, tady tu obrubu, tak aby to drželo, aby nám ten klobouk potom, když dáme na hlavu, aby nám pevně držel. Podívejte se, můžu s ním dělat, co chci a klobouček mě drží. Takže jak to uděláme? A držte. Tak, teď si zase otočíme a tady to pěkně takhle zatočte. Takhle točíme, Martin. Točíme a po obvodu takhle do kolečka točíme. Pokud dobře to děláš, pozor. Tak a můj klobouček už stojí. Máš moc tady, aby ti ten klobouček potom seděl na té hlavě. Jo, ještě takhle dolů. Jo? Tak, nebo, podívej se, klidně to můžeš dát i takhle sem nahoru. Jo, a přitlač pořádně, neboj se toho. No, a to drží. Takhle, dám si klobouček na ruku, podívej se, držím si ho na ruku. Tady si udělám takovou tečku a ten lísteček takhle do toho chvilku přimáčku a držím. Jo? Tak si teď ten klobouček takhle sundáte, opatrně, položíte si ho na mazlíka, on tam bude schnout za chviličku, pěkně položte, potom ještě Ondrášku doděláme, jo? Tak. A teď, prosím vás, protože bychom to by nám, čepice jedna je velká a hlavně by vám nedržela, tak my si musíme teď, tady jak to je, vidíte, takhle si otevřte, toto si pěkně, takhle ten špic takhle zatočte. Ne, otevři si tu čepici. Tak, dovnitř. Super. A já budu držet. A ty toč. Dobře. Ještě z druhé strany, jo? Malinko, radši míň a potom přitočím. A ještě. Si to. Děti, je to papír. Zkusit. Super. Drží to, jo? Tak. Elenko, já ti pomůžu, jo? Ale trošku víc si to moc netočila. To já mám větší sílu než ty. Bude to držet dobrý, stačí? Tak. Dobrý. Dobrý, Teresko. Tak, Michalko, jo? Pomůžu ti. Pořádně. Pořádně to točíme spolu. Teď na druhou stranu. Tak, nejdřív musí tady točit, ne tady. Toto se nejde. No, zkusí to na hlavičku, jo? Drží? Super, výborně, jo? No, tak to nevím, jestli to bude držet. Spíš takhle jenom, nebo sem, jo? Ještě jsou tady i ty menší. Já, když jsem si zdobila, tak jsem si dávala menší. Ten si musíš chytit do ruky a tím lepidlem takhle, jo? Tak, stačí. No, chviličku podrž, chviličku, no, tak. Tak si tam dáš to lepidlo na to. A když si takhle, toto můžeme dát až na konec. Lepidlo má tam, Michalku. Tak, otevřeme lepidlo. Tak, zkusí dát lepidlo. Tak, opak si vybrala velký list. Teď si to takhle pomůžeš. Ano. Přitláčový ten strojek, třeba kdybys chtěla, nakonec, tak ti můžu takovou na velkou přitlačit. To nepůjde, protože on má dřevitou nožičku, to by se mě ten strojek, to musí být jenom bílý.
To by se mě polámalo. Pomalu, opatrně. Levá, pravá. Pěší chůze, ta je zdravá. Levou, pravou, už se hrnem. Už jsme prošli celým Brnem. Raz a dvě, to se jde. Bez benzínu, bez oleje, přes vrchy a údolí a nás nohy nebolí. Už jsme došli do školy, zastavit stát, zavoláme si podzimáky, tak zhodnotíme práci, tak jsme si vyrobili podzimáka, zhodnotíte, jaká to byla práce, jak se vám pracovalo a hlavně, co bylo pro vás těžké. Michálko. Tak, to nám představíš. Tohle je můj. Tohle je můj podzimák. Práce byla... Položíš, nemačkej. Práce byla lehká a líbila se mi. A co tě nejvíc bavilo? Jak jsme tam lepili ty listy. Ty listy, je to vidět. Děkuji. Tohle je? Tohle je můj podzimáček a práce to byla pro mě lehká a nejvíc mě na tom bavilo, jak jsme tam lepili ty listy. Předej dál hodnocení. Já jsem můj podzimák a pracovala jsem dobře a nebyla to ani moc lehká, ani moc těžká práce. Tak tohle je můj podzimák a pracovala se. Práce to byla pro mě lehká a nejvíce mi líbilo, jak jsme tam dávali ty listy. Tohle je můj podzimáček. A mně se nejvíc práce to byla pro mě krásná a nejvíc mě bavilo, jak jsem lepila a dodělala ten klobousek. Já jsem dělal kloboušek v ateliéru a pracoval se mi dobře. Pracoval jsem v ateliéru. Práce to pro mě byla lehká a velmi zábavná. Podzime, podzime, co pak nám dáš? Červené jablíčko, které tu máš. Ještě jednou zavoláme. Podzime, podzime, co pak nám dáš? Zelenou hruštičku, co leží v košíčku, je dobrá, je sladká, je jako... No vy umíte básničku, krásně, Danielka pozorovala. Tak si můžeme nakonec zatleskat?